Ahoj všem! V dnešním videu se koukneme na sice skvělého herce, který je ale poznačený mnoha skandály. Nicméně herecký talent a schopnost předvést skvělé výkony mu nechybí. Pojďme se tedy podívat na jeho podle mě nejlepší kousky. Číslo 10. Ostrovní zprávy. Ostrovní zprávy je americký dramatický film z roku 2001, který režíroval Lasse Hallström a je adaptací stejnojmenné knihy od Annie Proulx. Hlavní roli ve filmu stvárnil Kevin Spacey, doplněný o další známé herce jako Julianne Moore, Judi Dench a Cate Blanchett. Film sleduje Quayle, muže středního věku, který prochází těžkým obdobím. Po tragickém skonu své ženy a ztrátě stabilního života se Quayle rozhodne opustit New York a přestěhovat se na odlehlé místo, kde vyrůstal. V tomto pustém a drsném prostředí doufá, že najde klid a obnoví svůj život. Ujme se práce pro noviny a začne psát zprávy o místním přístavu, což je pro něj způsob, jak začít nový život. Zde se setkává s několika zvláštními postavami, včetně Agnes, své tety, která je neochvějnou oporou, a Wavy, která prochází podobnými životními ztrátami a je jedním z jeho sousedů. Quayle se musí vyrovnat nejen se ztrátou manželky a traumaty, která ho provázejí, ale také s tajemstvími a zraněními, které skrývá jeho rodina a místní komunita. Jak se vztah mezi ním a Wavy vyvíjí, Quayle začíná nacházet novou naději a smysl pro život, no na pozadí tohoto procesu je však stále přítomná bolestná minulost, která se snaží ovládnout jeho přítomnost. Film se zaměřuje na témata osamělosti, sebeobnovy, odpuštění a síly komunity, kde Quaylova cesta k uzdravení je dlouhá a náročná, ale prostřednictvím nových vztahů a pomalu se rodící naděje nachází nový smysl života. Ostrovní zprávy je intimní příběh o osobním uzdravení, který kombinuje prvky rodinného dramatu s nádechem tajemství a emocionální hloubky. Film se i díky silnému hereckému výkonu Kevina stal ceněným dramatem, které se zabývá těžkými tématy, ale zároveň nese pozitivní poselství o vytrvalosti a naději. Číslo 9. 7. Film 7 je americký thriller z roku 1995, který režíroval David Fincher, a tento film je jedním z nejuznávanějších psychologických thrillerů všech dob a je známý pro svou temnou atmosféru, napínavý děj a šokující závěr. V hlavních rolích se objevují Brad Pitt, Morgan Freeman a Gwyneth Paltrow. Film sleduje dva detektivy, kteří se snaží vyřešit sérii brutálních zločinů spáchaných neznámým zločincem, který používá 7 smrtelných hříchů jako motiv pro své činy. Detektiv Somerset je zkušený a cynický policista, který se blíží k důchodu, a detektiv Mills je mladší, impulzivní a idealistický nováček, který se k Somersetovi připojí na jeho poslední případ. První čin, který detektivové vyšetřují, je spojen s obžerstvím, kdy oběť byla nucena jíst až do svého skonu. Následují další, kde jsou oběti odstraněny podle dalších smrtelných hříchů, a to nenávist, chamtivost, lenost, pýcha, sexuální hřích a závist. Každý zločin je pečlivě naplánován a nechává po sobě stopy, které vedou k neodhalitelnému zločinci, jenž se s každým činem stále více přibližuje k dokonalému plánu. Jak se vyšetřování posouvá, Mills a Somerset zjistí, že člověk, kterého hledají, je psychicky velmi vyspělý a dokonale plánuje své činy, aby přiměl svět, aby se zamyslel nad vlastními hříchy. Tento zločinec, který si říká John Doe, hraje ho Kevin Spacey, se s detektivy střetne, ale i nadále je drží ve své moci, manipulující jejich emocemi a psychikou. Závěr filmu přináší nečekaný a šokující zvrat, který mění vše, co detektivové i diváci očekávali. Do poslední chvíle se film udržuje v atmosféře neustálého napětí, kde se diváci ptají, jak tento příběh skončí. Hlavní témata filmu zahrnují morální dilema, temnotu lidské duše, spravedlnost a trýznivé důsledky zla. Film se zaměřuje na otázky spravedlnosti, viny, pokání a lidské slabosti, když se postavy dostávají do těžkých rozhodovacích momentů. Film je známý pro svou temnou, ponurou atmosféru, která je podpořena skvělým kamerovým stylem a silnou hudbou. Režie Davida Finchera je brilantní, stejně jako výkony herců, přičemž Morgan Freeman a Brad Pitt vytvářejí skvělé duo vyšetřovatelů s rozdílnými přístupy k případu. Kevin Spacey jako John Doe v roli zločince je jedním z nezapomenutelných stvárnění filmového záporáka. 7 je film, který provokuje a vyvolává silné emoce. Je to zážitek, který zůstává s divákem dlouho po jeho skončení díky své síle, šokujícímu závěru a hlubokým tématům. Číslo 8.
Americká krása. Film Americká krása z roku 1999 je americké psychologické drama režírované Samem Mendesem, které napsal Alan Ball. Hlavní roli zde stvárnil Kevin Spacey jako Lester Barnham, muž v krizi středního věku. Lester Barnham je znuděný, unavený muž, který žije na předměstí se svou chladnou a ambiciózní manželkou Carolyn a dcerou Jane, se kterou má odtažitý vztah. V práci je nespokojený a cítí, že jeho život ztratil smysl. Vše se změní, když Lester uvidí taneční vystoupení své dcery a mezi roztleskávačkami zahlédne její atraktivní kamarádku Angelu. Okamžitě se do ní zamiluje, což v něm probudí touhu po změně. Začne posilovat, kouřit trávu a chovat se impulzivně a nakonec záměrně přijde o práci, aby si mohl žít podle svých pravidel. Zatímco Lester hledá nový smysl života, Carolyn se zaplétá s realitním makléřem a Jane se zblíží se sousedem Rickem, citlivým mladíkem, který tajně natáčí videa všeho kolem sebe, včetně jí samotný. Ricky žije se svým otcem, plukovníkem Fitzem, který je přísný a represivní bývalý mariňák. Napětí mezi postavami postupně graduje, až dojde k tragickému zvratu. Za mě celkem překvapivý závěr, který jsem nečekal. Číslo 7. Svět podle Prota. Svět podle Prota je americké sci-fi drama z roku 2001, režírované Ianem Softleyem a v hlavních rolích hrají Jeff Bridges a Kevin Spacey. Film sleduje záhadného muže jménem Prot, který tvrdí, že pochází z jiné planety. Po incidentu v New Yorku je umístěn na psychiatrii, kde jeho chování fascinuje doktora Pavela. Ten se snaží odhalit pravdu o Protově minulosti, zatímco se mezi nimi vytváří silné pouto. Prot svým klidem a moudrostí pozitivně ovlivňuje ostatní pacienty a jeho znalosti a schopnosti budí otázky, zda je skutečně mimozemšťan nebo jen duševně nemocný člověk. Film se věnuje tématům víry, identity a lidské psychiky a nabízí otevřený závěr, který vybízí k zamyšlení nad realitou a fantazií. Film se zaměřuje na témata sebeidentifikace, víry, ztráty a síly lidské psychiky. Příběh o Protově existenci a jeho pozitivním vlivu na nemocnici se prolíná s hlubokým emocionálním vývojem postav, zejména postavy doktora Pavela, který se vyrovnává s vlastními osobními problémy a hledá smysl v Protově příběhu. Kevin Spacey v roli Prota stvárňuje fascinující postavu s neobvyklým kouzlem a hlubokým duševním propojením, což výrazně přispívá k atmosféře filmu. Jeff Bridges jako psychiatr Mark Pavel hraje postavu, která prochází vnitřním bojem mezi racionalitou a vírou. Film se zaměřuje na vztah mezi těmito dvěma postavami, které se dostávají do složitého vzorcového vztahu, který diváka nutí přemýšlet o povaze lidské existence. Film je fascinujícím mixem sci-fi, psychologie a emocionálního dramatu, které nabízí otevřené možnosti pro interpretace a otázky o životě, smrti a víře. Číslo 6. Pošli to dál. Pošli to dál je americké drama z roku 2000, založené na stejnojmenné knize spisovatelky Catherine Hyde. V hlavních rolích se objevují Kevin Spacey, Helen Hunt a Joel Osment. Film se zaměřuje na myšlenku laskavosti a dobročinnosti a na to, jak jedno dobré gesto může ovlivnit celý svět. Příběh se zaměřuje na Trevora, 12letého chlapce, který žije se svou matkou Arlene v Los Angeles. Arlene je osamělá matka, která se potýká s těžkými problémy v osobním životě, včetně těžké minulosti a vztahů. Trevor, který je velmi citlivý a inteligentní, se rozhodne v rámci školního projektu vymyslet způsob, jak pomoci zlepšit svět kolem sebe. Trevorův nápad je sice jednoduchý, ale hodně silný, přičemž myšlenka spočívá v tom, že místo toho, aby člověk očekával odměnu za dobrý skutek, udělá něco laskavého pro někoho jiného a ten zase udělá něco laskavého pro dalšího, čímž se vytvoří řetěz vzájemné pomoci. Trevor se rozhodne aplikovat tuto ideu ve svém životě a začne pomáhat lidem kolem sebe. Prvním člověkem, kterému Trevor pomůže, je jeho učitel Simonet, který se potýká se svými vlastními vnitřními démony a pocity osamělosti. Na první pohled se zdá, že je chladný a uzavřený, ale Trevor mu ukáže, že laskavost a soucit mohou změnit jeho život. Učitel následně přijme Trevorovu výzvu a začne řetěz pomoci šířit dál. Příběh se soustředí na to, jak se tento dohodnutý řetězec dobrých skutků postupně šíří mezi jednotlivci. Kromě Trevora a jeho učitele sledujeme i Arlene, Trevorovu matku, která se snaží vyrovnat s vlastními problémy a traumaty a v průběhu filmu se její vztah s učitelem vyvíjí a začíná docházet k hlubším změnám v jejím životě.
Pošli to dál je silný film o naději, lidském propojení, laskavosti a síle jednoho činu, který může ovlivnit spoustu lidí. Příběh ukazuje, jak i v těžkých chvílích a beznaději může obyčejný člověk, a zejména dítě, inspirovat ostatní k lepšímu a štědrému životu. Celý film nese silné poselství, že změna k lepšímu nezačíná vždy velkými činy, ale může se začít i malým, ale upřímným dobrým skutkem. Film je emocionálně silný a vyvolává otázky o tom, jak jednotlivci mohou ovlivnit svět kolem sebe tím, že budou konat dobro bez očekávání odměny. Závěr filmu je dojímavý a zanechává silný dojem o důležitosti soucitu, laskavosti a pozitivních změn v lidském životě. Pokud se vám toto video líbí, nezapomeňte dát odběr a like, aby vám žádné další video neuniklo. Číslo 5. Den před krizí. Děj filmu se odehrává během jediného dne a noci v newyorské investiční bance, která se podobá reálným institucím, jež stály za finanční krizí v roce 2008. Na začátku probíhá hromadné propouštění, kde mezi vyhozenými je i Eric, šéf oddělení řízení rizik. Před svým odchodem však předá flash disk svému mladému kolegovi Peteru Sullivanovi se slovy, aby s tím byl opatrný. Sullivan si data doma prohlédne a zjistí závažný problém, a to ten, že banka vlastní obrovské množství toxických aktiv cenných papírů krytých hypotékami, jejich ztrátový potenciál brzy překročí celkovou hodnotu firmy. Pokud trh jen mírně poklesne, banka zbankrotuje. Začne se řetězec krizových jednání. Peter to sdělí svému nadřízenému, Willu Emersonovi, ten to posune dál k Samu Rogersovi, až se informace dostane k vrcholovému vedení, včetně generálního ředitele Johna Talta. Bankéři diskutují, co dál, a nakonec přijmou tvrdé rozhodnutí, a to okamžitě prodat všechna riziková aktiva, i když to zničí důvěru trhu a poškodí klienty. Sam Rogers s tímto morálně sporným rozhodnutím bojuje, ale je loajální k firmě i zaměstnancům, a tak se podřídí. Den před krizí je komorní, ale intenzivní drama, které pomocí dialogů a napětí ukazuje, jak rychle může celý finanční systém padnout kvůli špatným rozhodnutím. Číslo 4. Baby Driver. Baby Driver je americký akční film z roku 2017, který napsal a režíroval Edgar Wright, a film je známý svou unikátní kombinací akčních scén, hudebního doprovodu a stylizace. V hlavních rolích se objevují Ansel Elgort, Kevin Spacey, Lily James, Jamie Foxx, Jon Hamm a Eiza González. Baby Driver sleduje příběh Babyho, mladého a tichého muže, který je geniálním řidičem pro zločinecké gangy. Baby je v podstatě profesionální řidič a jeho úkolem je bezpečně unikat policii po bankovních loupežích a jiných zločinech. To je však zvláštní je to, že Baby je nesmírně talentovaný, ale má také silnou lásku k hudbě, která ho provází během každého jeho útěku. Poslouchá stále dokola své oblíbené skladby a používá hudbu, aby si udržel koncentraci a vnímání v těžkých a stresových situacích. Jeho schopnosti za volantem jsou téměř nadlidské, což ho činí nepostradatelným pro jeho zaměstnavatele, jménem Doc, který organizuje různé loupeže. Babyho život se však změní, když se seznámí s Deborou, laskavou a optimistickou dívkou, která pracuje v restauraci a sní o útěku z města. Baby, který touží po lepším životě a chce se vzdálit od zločinného prostředí, se do Debory zamiluje. Vzniká mezi nimi silný vztah a Baby začíná snít o tom, že by mohl svou minulost zanechat za sebou a začít nový život s Deborou. Problémy nastávají, když se rozhodne, že se chce z tohoto zločinného světa vymanit a skončit se svou prací. To, který ho považuje za nezbytnou součást svého zločineckého plánu, však nemá v úmyslu ho nechat tak snadno odejít. Navíc je nucen podstoupit poslední nebezpečnou práci, která zahrnuje loupež v obchodu se zbraněmi, při níž se zkomplikuje celá situace. Buddy a Darlene, členové gangu, mají vlastní plány a ne vše jde podle očekávání. V chaosu, který vzniká během útěku, se ocitá ve stále větším nebezpečí, nejen pro sebe, ale i pro lidi, které má rád. Film je akční jízda plná napětí, které je podtrženo dokonalým použitím hudby. Každá scéna je pečlivě synchronizována s písněmi, což z filmu činí něco víc než jen akční thriller. Je to hudební zážitek, který propojuje děj s hudbou tak, že každá akce se stává součástí písní, které Baby poslouchá. Hudba se zde stává nejen emocionálním motivem, ale i klíčovým nástrojem pro vyjádření Babyho vnitřního světa. Na filmu se zaměřuje na touhu po svobodě a lásce, zároveň však ukazuje, jak těžké je uniknout z minulosti, když se člověk ocitne v nebezpečném světě zločinu.
Baby je postava, která se snaží být lepší a najít si cestu ven, ale okolnosti a lidé kolem něj mu to neustále komplikují. Tenhle snímek je nejen vizuálně uchvatný film, ale také originálním způsobem propojuje akci, hudbu a romantiku. Film si získal široké uznání a stal se kultovním díky svému dynamickému tempu, kreativnímu použití hudby a výborným hereckým výkonům. Číslo 3. Domek z karet. Domek z karet je americký politický thriller a drama, který byl původně vysílán na platformě Netflix. Tento seriál, založený na knize Michaela Shardlova, vznikl pod režijní taktovkou B. Willimona. Seriál byl vysílán od roku 2013 do roku 2018 a má celkem 6 sezon a Kevin Spacey v hlavní roli Franka Underwooda stvárnil charismatického a manipulativního politika, jehož cesta k moci je hlavním tématem celého seriálu. Frank Underwood je ambiciózní politik a zástupce lídra sněmovny reprezentantů v USA. Na začátku seriálu se Frank nachází ve chvíli, kdy je přehlížen ve své politické kariéře a po neúspěchu svého kandidáta na prezidenta je vynechán z hlavních politických rozhodnutí. Tento krok je pro něj velkou ranou a Frank se rozhodne, že neexistuje žádná hranice, kterou by neporušil, aby získal moc. Ve spolupráci se svou manželkou Claire, která je stejně ambiciózní a vysoce inteligentní, začíná Frank hru o moc, v níž použije všechny prostředky, a to manipulace, lži, korupce a i nejhorší zločiny. Frank a Claire jsou hlavními tahouny příběhu, kteří se ve své touze po mocenské kontrole snaží ovládnout Bílý dům. Frank začíná jako viceprezident USA, ale jeho plán zahrnuje způsob, jak se dostat na prezidentský post, a to jakýmikoliv prostředky. Manipuluje s politiky, novináři a dalšími postavami, aby dosáhl svého cíle, přičemž Claire má vlastní ambice a často sleduje svou cestu v politice, kde se stává první dámou, ale i to, že co si vezme, si chce udržet. Seriál sleduje jejich politickou kariéru plnou zrady, vyjednávání a spletitých intrik, zatímco Frank Underwood ukazuje svou zvrácenou morální flexibilitu a schopnost manipulovat s ostatními lidmi, aby dosáhl svého. Těžiště příběhu je na zradách jak mezi politickými spojenci, tak v osobních vztazích. Frankovu snahu o moc doprovází řada kontroverzních rozhodnutí, která diváky drží v napětí, co přijde dál. Přestože se Frank často prezentuje jako lidský a osobní vůdce, seriál odhaluje temnou stránku politiky, kdy je ochoten přistoupit na jakoukoliv morální zkratku, aby vyhrál. Jeho vztah s Claire je základem celého seriálu, jelikož oba využívají vzájemné propojení k manipulaci a dosažení svého cíle. Domek z karet si získal širokou popularitu nejen díky kvalitnímu scénáři, ale především díky Kevinovi, který stvárnil postavu Franka Underwooda jako charismatického, ale zároveň zcela nemorálního manipulačního politika. Spacey přináší do této role komplexní výkon, kdy Frank Underwood dokáže být zároveň sympatický a děsivý. Témata seriálu zahrnují politickou korupci, morální dilemata, mocenské ambice a intriky, které jsou vlastní nejen politickým figurám, ale i těm, kdo se s nimi snaží hrát. Domek z karet je fascinující, temný a napínavý pohled na americkou politiku, který ukazuje, jak daleko mohou jít jednotlivci, když touží po absolutní moci. Číslo 2. 21. Oko bere. Tenhle snímek je kriminální drama z roku 2008, režírované Robertem Luketisem a založené na popise událostí v knize Bringing Down the House. Film je inspirován příběhem skupiny studentů Technické univerzity MIT, kteří se naučili využívat karetní počítání a získali tak schopnost porážet kasina v blackjacku. Hlavními postavami jsou Jim Sturgess, Kevin Spacey, Kate Bosworth a Lawrence Fishburne. Film sleduje příběh Benjamina Campbella, nadějného studenta z Technologického institutu, který se dostane do finančních potíží. Benjamin je inteligentní student, ale jeho rodina má problémy s penězi, což ho nutí hledat způsoby, jak si vydělat. Během jedné noci se setkává s Mickem, tajemným profesorem, který se specializuje na výuku karetního počítání. Mickey se rozhodne Benjamina pozvat do tajného týmu studentů, kteří jsou vyškoleni v počítání karet při hraní blackjacku, což jim umožňuje vyhrávat v kasinech. Tým, který sestává z několika dalších studentů, cestuje po největších kasinech v Las Vegas a využívá svou dovednost v počítání karet, aby se dostali k velkým výhrám. Benjamin je fascinován životem, který si tým díky své dovednosti užívá. Luxusními hotely, dárky a neustálými výhrami se ale však rychle dostává do morálního konfliktu, protože si uvědomuje, že to, co dělají, je nejen nelegální, ale i neetické. Kasino totiž zjistí, že je někdo poráží a začne je aktivně sledovat.
Napětí v příběhu vzrůstá, když Benjaminova role v týmu začíná zasahovat do jeho osobního života. Nejenže si začne všímat, že je pod neustálým dohledem, ale také se začne zamilovávat do Jill, další členky týmu. Tato romantická linka ale přidává k jeho konfliktu, protože čím více se angažuje ve světě kasin, tím více ohrožuje svou budoucnost i vztahy. Když se tým dostane do větších problémů s bezpečnostními složkami kasina, Benjamin musí čelit důsledkům svých rozhodnutí. Celý tým je konfrontován se svými činy a čelí nebezpečným postihům. Film sleduje, jak se tým postupně rozpadá a Benjamin se snaží najít způsob, jak se ze situace dostat a zároveň se vypořádat s vlastními morálními otázkami. Pobere je film o inteligenci, strategii, touze po penězích a etických otázkách spojených s podváděním v kasinech. Kombinace napínavých scén s karetními hrami a osobními dilematy hlavního hrdiny dává filmu dynamiku, která drží diváky v napětí. Film ukazuje, jak daleko může člověk zajít, aby se dostal k penězům, ale také jak těžké je čelit důsledkům takového chování. Na filmu se zaměřuje na morální zodpovědnost, touhu po bohatství a nebezpečí, které skýtají rozhodnutí, jež se na první pohled zdají jako jednoduché a výhodné. Číslo 1. Vyjednavač. Snímek Vyjednávač je americký kriminální thriller z roku 1998, který režíroval Gary Gray a hlavními postavami jsou Samuel L. Jackson a Kevin Spacey. Tento napínavý film se soustředí na vyjednávání v extrémních situacích, včetně únosů a vyjednávání o životech. Danny Roman je vysoce uznávaný vyjednavač z chicagské policie a specialista na krizové situace. Když je ale falešně obviněn z odstranění kolegy z oddělení a z korupce v policejním sboru, rozhodne se vzít situaci do svých rukou. V zoufalství se vláme do budovy policejní centrály a vyhrožuje, že bude zabíjet, pokud nebude očištěn od obvinění. Jeho cílem je nejen odhalit pravdu, ale také zjistit, kdo se za jeho falešným obviněním skrývá. Přestože jeho činy zpočátku vypadají jako útok na policii, Roman neustále prokazuje svou vysokou profesionalitu a schopnost vyjednávat. Chce, aby jeho příběh byl slyšen a potřebuje vyjednávače, který by mu pomohl dostat se z této situace, proto požaduje pomoc od Chrise Sabiena, vyjednavače z jiného města, který je povolán, aby se snažil situaci uklidnit. Se zpočátku jeví jako běžná krize s hostitelským únosem, se postupně mění v napínavý boj o pravdu a spravedlnost, když Chris začne rozkrývat složité intriky, které vedly k obvinění Romana. Zabien a Roman musí spolupracovat na odhalení širšího policejního spiknutí, které zahrnuje vysoké postavení v policejním oddělení, což jejich vyjednávání přidává na intenzitě. V průběhu vyjednávání a dramatických scén se ukazuje, jak složité může být důvěřovat ostatním, když člověk čelí systematické korupci. Na filmu se zaměřuje na morální dilemata, důvěru a spravedlnost. Je to příběh o vyjednávání nejen mezi dvěma stranami během krize, ale i v rámci složitého politického a policejního systému. Kromě akčního napětí film nabízí i hlubší pohled na etiku a morálku, jak ve vztahu k institucím, tak mezi jednotlivci. Vyjednávač je film, který vyniká výbornými hereckými výkony obou herců a oba přinášejí postavám nejen napětí a vážnost, ale také určitou emoční hloubku, která dává filmu více než jen napínavé akční scény. V konečném důsledku je to příběh o záchraně nejen života, ale i osobní cti a spravedlnosti. A to by bylo pro dnešní video o podle mě nejlepších filmech tohoto skvělého herce vše. V komentářích mi můžete dát vědět, který je váš oblíbený, a nezapomeňte dát like a odběr, pokud se vám video líbilo, a vidíme se u dalšího videa.